napínavé utkání. Jak bys to zhodnotil? Je to pátá prohra v řadě, ale byl to proti soupeři, který vlastně nám jednoznačně vede ligu. My jsme byli první, který jsme mu vzali dva set a šahali jsme i do breaku a bohužel rozhodovali takové malé chyby, maličkosti, které nejsou vidět, a tím jsme vlastně prohráli. Po minulém zápase bylo klidnějc. Jak je to možný? Ten soupeř byl favorit, to znamená, že my jsme měli možnost buď to vyhrát nebo ztratit. Prostě proti favoritovi se hraje daleko líp, protože vlastně hrajeme trošku bez zábran. Kluci hráli uvolněnic, hráli první set výborně, druhý, třetí, tam to bylo přetavání. Zase bohužel už máme zase trochu do toho zahráli si rozhodčí. A čtvrtý set jsme měli ve své režii a projevila se ta síla toho soupeře, že oni byli víc trpělivější než my. Oproti Brnu, kde vlastně jsme byli tabulkově stejní jako sousedi, stejní, tam to bylo dost nervózní a tam se to projevilo, že jsme měli nějaký tým, byli jsme pod tlakem. Dostali hráči bububu? Ne, to bubu určitě nedostali, spíš jsme jako začali víc pracovat, víme, v čem to je. Je to v tom, že nejsme moc trpěliví, ale lepší se to. Takhle, když budeme hrát, jako jsme hráli proti Lvům, tak se nemusíme bát o to, že bychom byli někde v nižší patrech, mohli jsme klidně hrát ve středu. Ale je to zase, říkám, je to o té trpělivosti, důslednosti, o té práci, kterou vlastně jakoby laický divák nevidí. Rozhodujou, v dnešní době rozhodujou detaily. Jaká bude taktika na Kladno? Na Kladno bude to samé jako tady pro Selvama. Jsou to favoriti, zahraniční hráči, agresivní hra, servis. Když budeme hrát takhle, tak je potrápíme a prostě to zkusíme. Jednou se to zlobit musí. No. Potřebujeme potrápit favorita, potřebujeme vyhrát na favoritem. Ty těžký soupeři, nebo ty soupeři, kteří se na nás čekají později, ale tady, jak říkám, no, tohle byl výborný zápas, bohužel se smutným koncem.